Krásný den, přátelé. Za chvíli tu bude polovina listopadu a ve sklepě už skončilo všechno, co mělo skončit. Teď naposled to byla červená řepa, celer a většina pastyňáku. Ten zbytek vyndáme dnes společně. Na záhoncích tak zůstane kadeřávek, ružičková kapusta, podzimní salát, mangold, zimní pórek a rostlinky, které už se teď začínají těšit na první sníh. Většina pastyňáků už je ve sklepě. Zůstala tady jenom nať. A teď vyndáme i ten poslední. Celkem nerad používám rýč, abych neporušil zbytečně půdu a všechny cestičky, ale pastyňák je tak hluboko, že pokud bych rýč nepoužil, a tady je teď půda celkem suchá, tak bych ho ani nemohl vyndat. Nedá se nic dělat. Rýč musíme použít, protože kořeny jsou u některých rostlinek tak hluboko, že bychom je jinak nevyndali. I tak se některý rozvětví, přestože půda byla celkem kyprá. Je to až neskutečné, co půda dokáže od jara vytvořit za rostliny. Pastyňák je pěkně velký a některé kousky se dají i těžko vyndávat. Tady byl trošku i hustší. Takže víc nalepený na sebe a vidíte, co to potom udělá. Jenomže já jsem třeba hrdý na to, jaká byla letos, jaký byl celer, ale je to úplně stejné jako u člověka. Protože všichni nejsme stejně velcí. Příroda k tomu má svůj důvod. I malý člověk je na něco potřeba. I rostlina je každá jiná. Někdo musel v minulosti například vlézt i do jeskyně. A tam se zase hodil někdo menší. Někdo větší zase dokázal ulovit větší zvíře. A tak je to prostě, no paráda. A tak to je prostě v přírodě s každým, ať je to pastyňák, nebo ať je to člověk. Příroda si tím vytváří mnohem větší pravděpodobnost, že jako druh přežijeme, protože nás neskolí všechny nějaký vír. Tady se mi povedlo rýčem pastyňák načnout. Že nás všechny neskolí naraz nějaký vír nebo bakterie a že jako druh přežijeme. Nikdo z nás nemá úplně stejnou střevní mikrofloru. Každý jsme úplně jiný, tak jako je každý pastyňák úplně jiný. A na kraji řádku s pastyňákem je samozřejmě úplně největší, protože tady měl nejvíc místa. Takže ho musíme důkladně podebrat, aby jsme ho moc nepoškodili.
No a tady to vypadalo, že bude větší a dívejte, jak si rozvětvil kořen. Tady se kluci nalepili hezky na sebe. No, tenhle bude pěkně hluboko. A další hromádka je nachystaná do sklepa. Sami vidíte, kolik pastyňáků vyrostlo na takovém malém kousku záhonu. A až si v zimě budeme dělat tabulky s výnosností na 1 metr čtvereční, tak se budeme sami divit, jak málo půdy je potřeba na to, abychom si vypěstovali sami zdravé potraviny a nemuseli chodit někam do supermarketu. Vyndali jsme ze země z toho krajního záhonku poslední pastyňák. Na dalším záhonku je vidět, že ještě nejsou zamulčované jahody. Ty to ještě čeká. Ale ostatní záhonky už jsou zamulčované, v tomto případě naším oblíbeným koňským slamnatým hnojem. A záhonky takhle budou pěkně v teple odpočívat přes zimu až do jara a i pod povrchem bude probíhat tak život a záhonky se budou připravovat na další sezónu. Tam, kde na jaře přijdou semínka rovnou do země, tak tam zhrábneme biomateriál, v tomto případě slamnatý koňský hnůj, a dáme ho někam na záhonek, kde bude první trať. A semínka můžeme pěkně potom zasadit do země, která se mezi tím ohřeje na prvním jarním sluníčku. A tam, kde budeme sázet rostliny, už sazenice, tak stačí rozhrnout biomateriál a zasadit rostlinu rovnou do půdy, která je ještě zakrytá nerozpadlým biomateriálem, a sazenice se pak mají jak v pelíšku. Tyto nádherné podzimní slunečné dny úplně volají po tom, abychom co nejvíce času byli někde v lesích, na zahradách, v přírodě. Abychom pracovali na své imunitě. Abychom, až se vrátíme z přírody, si udělali něco dobrého, zdravého k obědu nebo k večeři. Sklepy a police jsou plné zdravých potravin a jsme připraveni na zimu. Krásné podzimní dny, přátelé.